večer, nebo večer, si za ten úvod připravil, znovu, že budu mluvit z patra. Tak vážení dámy a pánové, dovolím se vás přivítat na první z celkového počtu 34 přednášek cyklu věnované významné instituci podílející se na uměleckém vzdělávání u nás. Vysokou školu uměleckou průmyslovou v Praze reprezentuje široká škála oboru, i historie, ale především osobnosti, které vlastně na té instituci působí nebo působí. A v této souvislosti bych vám při dnešní přednášce dovolil představit pedagogy ateliéru intermediální konfrontace profesora Jiřího Davida a mistra umění Ivana Saláka. Přednášky cyklus 34krát ve Šumku zahajují a cyklus přednášek mohl vzniknout především díky spolupráci mezi vedoucími pedagogy Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze, Střední umělecko-průmyslovou školou hudebních nástrojů a nábytku Hradci Králové a studijní a vědeckou knihovnou Hradci Králové. A asi na závěr bych tedy vám popřál inspirativní večer a teď předávám slovo vedoucím pedagogům a pedagogům intermediální konfrontace. Takže budeme hovořit bez mikrofonu, myslím, že nám je slyšet až vzadu. Moc ne, ukazujeme tam, že vás nejde slyšet. Chceš to bude fungovat? Jo, vypadá, že však přidá. Tak teď už je to lepší, že jo? Ještě bych představil Vladimíra, pokud ho neznáte, Vladimír u nás s Milanem tady, co ve mém ateliéru pár let, tak dělal doktoranta a skončil tento rok své doktorantské studium. Co znamená doktorantský studium, to tady nebudu vysvětlovat, ale v každém případě jsou to jakým titulem doktor a nebo co? Doktor filozofie. Aha, doktor filozofie. Takže na městské škole dělal doktor filozofie udělal. A není to zrovna jednoduchý, ale zároveň to je i svým způsobem práce, která pomáhá našemu ateliéru v tom, že nám pomáhá definovat některé témata a snažíme se po těch tématech, které přináší doktoranti, ten nebyl jediný, a snaží se i ty studenty nějakým způsobem korigovat, aby se moc drzí k nám, tak je snaží uklidňovat to tak. Takže princip, ještě než začneme o vlastní práci, nebo co princip našeho ateliéru, který vedeme s Milanem, myslím, Milan ty roky, jestli se měl od roku 2003, tak to už je více jak 7 roků. A je daný tím, že vlastně jsme na volné katedře, to znamená, že se zabýváme volným uměním. Název toho ateliéru se postupně generoval, než jsme byli vizuální komunikace, myslím. On to když tak opraví, a teď jsme intermediální konfrontace, to znamená, že se to na prvé dá i konfrontovat mezi sebou různá média, mezi sebou, ať je to film, obraz, fotka, instalace, mluvené slovo a všechno okolo. Vedeme ho dost přísně, takže se k nám hlásí čím dál tím víc lidí. Takže kdybyste se tady někdo přihlásit, tak máme velmi tvrdý kritérie. Ale Milan by mohl hovořit dál o věcech, jestli to by došlo na mikrofon. Dobrý den. Ono to s tou přísností asi není tak žhavý. Jedná se spíš o to, že vzhledem k tomu, že na trh uměleckého univerzitního vzdělání vstoupilo spousta uměleckých fakult a zároveň naše společnost prochází takovým více než desetiletým, dvacetiletým obdobím, kdy jsou jiní než umělci a intelektuálové akcentovaní jako ty pozornosti hodné hvězdy, tak se stává to, že ne až tolik mladých uchazečů o umění se hlásí. Zatímco před... Já se na ty pohlaví úplně nekoukám, protože to je taková genderová klička, ale nemůžu tady přiznat, že se koukám na pohlaví prostě, tak mě k tomu netlaču. V roce 90 existovaly v Československu dvě
možná jestli v Bratislavě tak třetí umělecká škola poskytující titul, tenkrát akademický malíř nebo sochař, ale prostě akademický umělecký titul. Dneska jenom v Čechách je těch škol a fakult 8, na Slovensku mají 3. Je to hrozně moc. To skutečně z 8 násobilo ten počet lidí v populaci, který prošli tím uměleckým vzděláním. Už jsem samozřejmě nezvýšilo to počet lidí v populaci, který jsou ochotní se uměleckýma výstupama zabývat. Vytváří to tu situaci, zatímco před 10 lety na reálních gymnáziích prosili kohokoliv umělecky vzdělaného, aby tam učil výtvarku, tak dneska stojí fronty umělecky vzdělaných, samozřejmě to obrazně, ale skutečně, aby někdo platil umělecky vzdělanému člověku pojištění a nějaký apanáš, tak je to poměrně těžký najít. A tak samozřejmě dochází k tomu, že absolventi uměleckých škol z těch ideálů fine artu padnou do reality a snaží se uživit v reklamních agenturách při produkcích filmů a samozřejmě i pedagogikou. My tím s Jirkou, že jsme začali učit relativně dávno, tak jsme si sedli na ty své pedagogické místa a protože se nejsme tak starý, tak ještě možná tam vydržíme sedět. Nebudu to příliš rozpovídávat, to je jenom ta odpověď jako na ty tlaky. Taky samozřejmě je pravda, že procento žen, který se hlásí na umělecké školy, je výrazně nadpoloviční. Diskuze na to téma by byla určitě dlouhá. Někdo to interpretuje jako výsledek toho, jak byly vlastně ženy těma předchozíma režimama umenšovány a že ten obrovský přetlak se naopak v té společnosti teď projevuje tím, že se ženy do těch humanitních a uměleckých oborů ženou. Jiní škarohlídi spíš upozorňují na to, že ty ambiciozní muži se tlačí do jiných sfér, takže ty ženy mají víc prostoru v tom uměleckém školství. Každopádně pravda je, že do ateliéru se hlásí třeba 20 děvčat a 2 chlapci. A to není jenom proto, že my jsme takový pěkný muži, ale i v ateliéry, které jsou vedení ženama, mají stejný procent. Problém je, že když bychom v tomhle případě ten umenšený mužům fandili, protože je dobrý v ateliéru nějaký mít, tak často nemůžeme, protože v tom věku 19 let, kdy se začínají uchazeči hlásit na vysokou školu, je žena nějak lidsky a geneticky často zralější než muž. Já když si vzpomenu, když mi bylo 19 let, problesklo tam to dílo s názvem Onan, tak musím připustit, že na tom něco je. Děkuji a předám Jiřímu Davidovi opět mikrofon, aby ho komentoval tu věc černých švenců, která tam byla na obrazovce, což byl takový jeden z našich dost zásadních ateliérových vstupů a myslím si, že na tom tématu se dá taky, jakkoliv je to docela nekvalitní fotografie, tak se dá demonstrovat náš pedagogický a i umělecký přístup k věci. Teda nevím, jaký rytmus zvolíme, jestli teda budeme mluvit spíš o škole nebo o vlastní práci. Ta idea byla zhruba půl hodiny věnovat vlastní práci, půl hodiny nějakým tou pedagogickým konceptu a pak ještě 30 minut. Tak dobře. Takže to, co tady vidíte, Milan mi bude říkat ty roky, protože se říká, že my jsme starý, teda on není starý, já jsem starý, takže já si už nepamatuju ty roky. Takže tohle je stará věc, jak dlouho, Milane? Máš tam datum? Já tam nevidím. 2004, takže skoro 12 let. Teda... 8 let. Až tak starý nejsem. Ne, to byl fóry. Ale v každém případě je to práce. My jsme se rozhodli tehdy s Milanem, že často studenti jsou bezradní v tom
ve vlastní práci, jak vlastně nějaký téma si zvolit a jakou, co by vlastně mohli dělat. A když jsem mluvil o té naší přísnosti, tak ta přísnost jde na místě a stále, protože oba dva se snažíme, a Vladimír to se může potvrdit, neustále konfrontovat, co se děje kolem nás ve světě. To znamená, že nechceme po svých studentech ani po nás snad se opakovat eklekticky k tomu, co někdo už před náma jak si vytvořil a líp třeba. Je to sice trošku modernistický možná přístup, ale to se nechci tát, co znamená modernismus, postmodernismus nebo postkonceptualismus a postpostmodernismus. Ale v každém případě tento úkol vzniknul tak, že jsme cítili, že ty studenti tehdy, když jsme přebírali ateliér po někom jiným, po jiným pedagogovi, jsme se dostali na tuto školu před těmi lety. To znamená, že ty studenti trošku bojkotovali určitý způsob našeho myšlení. To znamená, že vlastně byli to lidi, kteří vlastně nechtěli svým způsobem trošku přistoupit na to, o čem jsme my přemýšleli a co jsme ten ateliér chtěli víc. Tak jsme se tehdy rozhodli po určitý době, že teda zkusíme dát celkový ateliérový úkol. A každá interpretace minulosti je hodně subjektivní, takže pravděpodobně to, kdyby to vykládal Milan, tak to vidí možná z jiného pohledu. A jelikož to jsem ještě zapomněl říct, že vlastně my, přestože Milan je vedený tabulkově jako asistent, můj asistent, tak je to člověk, který má naprosto stejné pravomoce a vlastně způsob vyučování, jako jsem já, jako mám já. To znamená, že my se sebou neděláme žádný rozdíly, se studentama si tykáme, nabídneme jim tykání, oni tykají nám. A tím pádem vzniká jakási diskuzní platforma, která pomáhá některé věci řešit často i negativně. Takže tento úkol byl, že jsme se rozhodli, že každý ze studentů udělá černý čtverec. Přesným rozměru, tak jako včetně nás. S tím, že ten černý čtverec, pokud asi většina z nás to zná, je slavný ikonický dílo Kazimíra Maleviče, někdy z roku 1919, možná tak nějak, nevím přesně, a kdy vlastně reflektoval z pozice suprematismu a ještě dalších jako různých odvětví tehdejšího Ruska předrevolučního, nebo vlastně už těsně, to bylo narozené, no. Kdy vlastně vytvořil jakousi ikonu, kdy ikona vždycky je v rohu, že jo, také v rohu pověšená, jakoby na, jak to říct, na lopříčku. A on tam tehdy změnil vlastně to vnímání, že tam pověsil černý čtverec a to se stalo vlastně naprosto zásadním dílem modernismu světovýho. A my jsme chtěli dělat takovou reflexi toho, co to znamená dneska. A s tím vědomím toho, že budeme ty lidi nutit k tomu, aby jejich vlastní kreativita byla jakoby potlačená a musí se mě přizpůsobit věcem, které jsou někým zadaný. Vznikla z toho určitý druh revolty, potom ta plastice se mi to trošku zpívá s tou flaškou. Slovo práci s pojmem, protože Malevičův černý čtverec je znám jako pojem, ale ne úplně všichni zase vědí, jak přesně ta jeho abstraktní ikona vypadala. A i my jsme velice striktně těm studentům nařídili, včetně nás samých, že musíme udělat čtvercový obraz na lištách z horní plané, potažený bavlněným plátnem, o jedné straně jeden metr a musíme ho, já si ověřuji, jestli je to pravda, musíme ho potřít černou olejovou kostní černí. Tím jsme si mysleli, že jsme celkem jasně vytvořili limity kreativitě, to je to přirozené, co nás každýho nutí to umění dělat. A i dalším věcem. No a samozřejmě došlo k tomu, co jsme chtěli, a to znamená k diskuzi, poměrně vyostřené diskuzi ve vztahu k tomu, jaký to má význam. Protože
protože my všichni známe ty B-čkový karatistický filmy, kde mistr nutí dělat zbytečnou práci toho uchazeče a uchazeč, protože je to nějaký hezký mladý herec, tak se napřed diví, ale pak tu práci dělá a nakonec to tomu ošklivýmu vesměs Rusovi nakope. A i tak my jsme chtěli těm studentům naznačit, že když se podrobí a když budou správně uvažovat, že to určitě k něčemu takovému povede, sami jsme si to chtěli zkoušet. Zajímavé bylo, že ta kreativita se v každém z nás stejně nedala úplně potlačit. A když byste se na ty čtverce podívali naživo, my je pořád jako naživo vlastníme, byste zjistili, že ty studenti postupně začali přicházet s co nejkreativnějšíma verzema černých čtverců, jakkoliv diskuze pořád probíhala v tom, že úkolem je neudělat nic víc než ten požadovaný černý čtverec, tak ty lidi začali vymýšlet všemožný černý nápisy na černém pozadí, začali ty čtverce dělat pastózní. Já sám jsem se chytil do obrovský pasti, že jsem chtěl všem ukázat cestu a že já udělám ten nejčernější čtverec, takže jsem použil zcela v mezích toho, že co není zakázáno, je povoleno přístup lazurní malby, takže jsem tu černý prohloubil. Skutečně jsem udělal ten nejčernější černý čtverec, ale uvědomil jsem si posléze, že jsem vlastně prohrál a že udělat nejčernější černý čtverec neznamená udělat černý čtverec. Těch čtverců se sešlo asi 35. My jsme potom kromě ateliérové prezentace v rámci klauzur vystavili ještě v jedné berlínské galerii. Do té galerie jsme to vezli tím způsobem, že každý student vezl svůj černý čtverec, taky to mělo jako svou zvláštní performační hodnotu. No a musím říct, že v rámci té naší další pedagogické činnosti tenhle druh toho trucu a toho boje, který je svým způsobem nepříjemný i nám, ale je pro nás strašně důležitý, protože máme pocit, že bez toho boje nemá ta naše práce smysl, dal takový jako nějaký směr té další výuce a dalšímu pojetí těch našich klauzur. No a myslím si, že i předznamenal to, že jsme ateliér a jeho název změnili na ten název intermediální konfrontace. Myslím, že jsme si jednoznačně byli vědomí toho, že konfrontace je výraz té hodně vyostřené komunikace, že kruhy intelektuální mají ten výraz konfrontace spíš spojený s něčím, co už je za čarou toho, k čemu bychom se měli hlásit. Ale pro nás samozřejmě ten výraz splňuje to, o co nám jde, to znamená tu reakci. Protože komunikace je už velice mnoho, skrývá se za ní taky kde co. Často je to design a design už je z našeho pohledu prověřený výdobytek umění, který už je nabízený veřejnosti, který už má svůj smysl, kdežto vymoženost fine artu nebo taková jedno z jeho základních předpokladů je právě ta zdánlivá zbytečnost nebo ten nejasný smysl. Nejenom smysl, ale účel, že design. Ale já myslím, že můžeme poskočit někam. Já nevím, kam přesně. Osobně jsem záměrně si nepřipravil žádnou sofistikovanou přednášku, ale čekám na vlastní reakce k tomu, co se tady bude dít. A mi to vždycky to připadá zajímavý. Tak já myslím, že začínám Milanem. My jsme to vymysleli cestou Open Tag, takže... My jsme to vymysleli cestou Open Tag, no, říkám. No to už ještě... No ne, já to jsem chtěl říct, tak to už ještě byla informace.
My se umíme zastoupit, takže Jiří teď věděl, co jsem chtěl říct a přesto mi předal mikrofon. Chtěl jsem říct, že jsme to vymysleli tak, že aby to bylo zajímavé i pro nás, že Jiří bude komentovat práce, které jsem vám přinesl ukázat já, míněno moje práce. A já potom okomentuju ty Jiřího. Možná to bude zajímavější s ohledem na to, co si nejen navzájem myslíme o své práci, ale i s ohledem na to, co vám budeme schopni o té práci říct a nějaký přiblížit. Takže to dnes to znám, to jsou moje věci, předávám Jirkovi slovo. Já se omlouvám, že budu muset také sedět trošku bokem, nebo i možná zády pro někoho, protože to nevidím jinak. Milanova práce, a proto je i vlastně mým kolegou dlouholetým, i když bývalým studentem, ještě na Akádě, když jsem učil, tak má takovou zvláště obsesivní, takový zvláště obsesivní rys. A to je ovlivněný jeho sběratelstvím. A on sbírá prostě určitý typy věcí, a jedny z nich jsou letadla v těch krabicích, co se to, já nevím, jak jsou ty modely prostě. Já nejsem vzdělaný v těch sběratelských jaksi věcech, takže mi odpustě, jestli to mluvím, jestli, a Milan bude mlčet. Takže jinými slovy, když jsem jednou přišel za Milanem domů, tak jsem viděl na jednom pokoji skoro zastavěný krabicema těch letadel a všelijakých možných jako věcí. A ptal jsem se ho Milana, jestli co s tím jako dělá, a on říkal, no, že to sbírá. A já jsem říkal, no, lepíš to, myslím, že nezalepil ani jedno letadlo, možná, že když mu bylo 12, možná. Ale takže jsou to všechny letadla, které nikdy neslepí, ale jsou tam také vyštosované a on ještě teda sbírá, kromě toho, tohle, co je tohle, no to nevím vůbec. No takže tady jsme Jiřího Davida usvědčili z toho, že v roce 95 nesledoval Salákovu tvorbu, což se dá odpustit, protože Salákovi tou dobou bylo 21 a Jiří David. Ne, tyhle ty práce skutečně neznám, takže tomu se nemůžu vyjadřovat, co tohle taky neznám. To byly obrazy malovaný, ale jako inspirací byly krabice. Jasně, to chápu. Máme tady kniha. No, jasně. Cena těch věcí odpovídala ceně toho předmětu. Tak to znám, ale jako kabáty. To jsou jiné věci z té strany. Okay. Takže Vladimíre, neusvědčil mě z toho, že neznám jeho práce, pokračuj. Jo. To asi je z... To si nám tady jenom vidět, ale... No, něco si pamatuju, ale v každém případě Milan pracoval ještě s jedním svým kolegou. Jak se jmenoval? Dolejš jménem? Jménem Jakub. A vlastně oni začali pracovat víceméně v ateliéru Bedřicha, nebo Milan začal pracovat v ateliéru Bedřicha Dlouhého, což byl ateliér, kde vlastně byl důraz i na určitou figurativnost. A Milan si v té době dokazoval, že to umí. A takže snažil se vlastně vytvářet sice jakoby realistický portrét, ale snažil se jim dávat už trošku jiný význam tím, jakým způsobem je interpretoval, to znamená i jakým způsobem je dokázal prezentovat. A to je jeden ze způsobů samozřejmě, tady vidím, že tady to má všechno teda napsáno v angličtině, ale takže jako poslední judgment, jako poslední soud, no, takže ale neznám ty konkrétní lidi, co to bylo za lidi teda, jako, co to bylo za lidi? To bylo naprosto manipulativní využití náma dělaných realisticky malovaných obrazů, ze kterých jsme sestavili kříž. A jakkoliv ty obrazy vůbec nesouvisely s tématem posledního soudu, respektive ani kříž příliš nesouvisí sám s tím tématem, tak jsme se snažili proklamovat tíži toho námětu na základě týhle tý, řekněme, gadatiku konstrukce. Ale mě to hodně baví, teda možná, že vás kolik ne, jako, jak Jiří úplně přesně nevím. Samozřejmě, že my jsme začali spolupracovat spolu až někdy v druhé polovině těch 90. let. No tak to třeba znám tohle, to, že ono, tak to je... Ale je tam nějaký jiný pohled k tomu, trošku lepší? No tak tady to je. Toto Milan,
které je součástí tohohle pornografického, nacistického, nebo no, nacistického, nacistické malby vlastně vyprovokoval na akademii samozřejmě velkou diskuzi. A vlastně, jaký to je rok, máme? 90. Jo, tam je to vlastně všechno. Když jsem pak mám přiznal, že vlastně vůbec nevěděl, nebo nedovedl si představit, co přesně znamená homosexualita v té době. Dneska se to zdá trošku jako legrační, že něco takového mohl říct kluk, který mu bylo v té době 20 něco. A tak chtěli vyprovokovat prostě samozřejmě akademii, která přestože byla benevolentní už v té době, daleko benevolentnější novýma pedagogama a podobně, tak samozřejmě ve spojení homosexuality a nacistického znaku, symbolu se vytvářela samozřejmě dost diskutabilní jako situace, co to vlastně hoši vytvořit, až není ani jeden z nich nebyl gay. Samozřejmě pro lidi, kteří trošku znali jaksi pozadí různých situací v umění a v kultuře, tak samozřejmě to evokovalo, ačkoliv to měl tak určitě nemyslel a do dneška mi to vlastně evokuje Viscontiho Soumrak Bohu, a kdy vlastně ta závěrečná scéna, jak asi znáte ten film, tak závěrečná scéna je tam, kdy tam právě nazí nacistický hoši se oddávají podobným slastem a jde tam prostě, jde tam jiná jednotka poslaná samozřejmě jiným člověkem, nacistou, a která je potom povraždí totálně. Takže tohle mi samozřejmě hokuje do dneška. Obraz jsem použil ještě to patří spolu, ty tam byly vystaveny, potom, když jsem byl kurátorem Prague Biennale. A vlastně i po těch letech to neustále vlastně vyvolávalo dost nepříjemný pro lidi obecně konotace nebo takový jakoby nepříjemný pocity, protože si nebyli jistý, jestli to Milan s tím Jakubem myslí vážně. Jestli to opravdu nejsou nějaký neonacisti, nebo jestli to jsou lidi, kteří to ironizují právě proto, aby to shodili ten kult toho nad člověka, nebo respektive člověka, který se cítí vyšší rasou. A do dneška to není samozřejmě všem úplně zřejmý, ale byla to víceméně hra a nejenom to, že umějí namalovat nebo neumějí namalovat lépe či hůře figuru. Protože samozřejmě, když si vezmeme, tak v době nacismu vlastně umění jako takový bylo dáno do úplně jiných souvislostí. Potom vytvořili, nevím, jakým sledu, 96 za rok, vytvořili takovou sérii zajímavých věcí, kdy vlastně o současných umělcích, tehdy jakoby známějších a případně vidím i kurátorech a sběratelech, galeristech, série vtipů. To znamená, že vlastně na ty klasické vtipy vlastně namontovali úplně jiný jakoby figury a vytvářeli takovou zvláštní atmosféru toho, že vlastně je to o těch lidech, ačkoliv to o nich vůbec nebylo, takže někde tam byl i vtip o mně, ale to tam asi byla nemá v tom. No. Takže toto je věc, kterou udělali spolu taky ve stejném roce, jak koukám. A to sado znamená salák doleš, abyste si nemysleli, že to je jako nějaký sado maso nebo něco takového, ale když to tak mohlo někde vypadat. Ale nepamatuju, z čeho to bylo dělané v tom šišky. Takže to vidíme, jo, tak jo. A vlastně to vytvořili v tom rozbořeným, to byl klášť, nedostavěným, to někde jsem zapomněl. Panenský týnci vlastně vytvořili takový pseudo jakoby mytologický věm, tím, že tam dali ten nápis mystik. Já to interpretuju teď. To znamená, že se můžu mýlit. A v tomhletom prostředí vlastně jakousi atmosféru, která měla, nevím pro kolik lidí to bylo zamýšleno, jestli tam byli nějaký diváci nebo ne, to se nepamatuju. A je pro tebe zajímavý se koukat jako na moje věci z těch let, kdy jsi mě vlastně pořádně neznal,
A nebo, víš, je to těžký to takhle rozečítat? Ne, ne, to je strašně těžký, to se... samozřejmě jsme jít potěj pomalinku, ale tím, že se snažím to interpretovat tak, ale samozřejmě pro auditorium to může vypadat věrohodně, ale třeba se strašně mýlím a ty teď jako tady musíš třeba i trpět, že jo, takže si to užij to utrpení, protože já to musím za chvíli. Ale v každém případě ty věci se strašně dlouho je nějak jako rozebírám, to se dostaneme ke čtyřem věcem. Já o tom nevím vůbec nic, tak jeď dál. To je ten Dolejš, ten mimochodem teď žije v Kanadě, potom nedá se emigroval, ale odešel. Tak spoluprací vytvořili takový dojem, že jsme prostě homosexuálové, až se to dostalo do situace, že nás začali homosexuálové, o kterých jsme nevěděli, že jsou homosexuálové, podporovat a tlačit nás do určitých projektů. Tak to byla jedna z těch věcí, ale můžeme se dostat. Takže potom vznikla, tady to už znám líp, protože v té době jsem Milan už ke mně nějakým způsobem. Můžeš ještě vrátit, promiň, Vladimíre, hlásil, když on začal pak studovat u knížáka, pokud se nepletu, nějakou dobu byl. A tehdy se rozhodl zase s jiným svým kamarádem a mým kolegou, současným Janem Kadlecem, se přihlásit tehdy do našeho ateliéru. A s tím nějak mě otravovali, jestli teda tohle je dost dobrý na to, abych je přijal do toho ateliéru. A mě bylo líto, tak jsem je přijal. Jo, takže Milana v tomhleto. Ještě těm, to bylo více samozřejmě, on dělal vlastně portréty aut. A tohle je všechno vše práce diplomová. Ne. Ne, to není diplomová? Dobře, tak jedna ze stěžených věcí, kterou v současných, když si to můžeš vrátit, Vladimír, promiň, to je. To není práce, kterou v současnosti vlastní taky, myslím, Václav Bělohradský, náš významný filozof, a kterým se to hrozně líbilo po letech nějak, takže to teď vlastní, on mu to daroval nebo prodal za nějaký mrzký peníz a tím, že filozofové to tolik nemají těch peněz, a takže se nějak dohodli, že o něm bude hezky mluvit. Ale v každém případě jsou to vlastně jaksi typologicky různě rozvrstvená sociální nebo sociologický výzkum víceméně společnosti nebo respektive lidí mladých té doby 97, kdy vlastně vytvářel figury, které je to velké ve skutečnosti o něco větší. 2,5 metru, to vyříkne vždycky důležitý pro vnímání, takže ty figury nejsou ale ve skutečné velikosti, jsou podživotní. Takže jak vidíte, kde je umělec na této škále, podle vás? Kde? Ne, je tam samozřejmě umělec tady, nebo archetyp umělce, tak. Neříkejte, že to nevidíte. Já jsem tenkrát samozřejmě snažil se ty lidi definovat jaksi zvenčí, tak jako když člověk jde k městským hromadným, tak jde si podat. Říká si, kdo tenhle je. OK, tak já jsem budu trápit a já vás to neprozradím ani, ale... Takže to byla jedna z takových dostěžených prací u nás v ateliéru. Jak jsem mluvil o tom sběratelství, tady je opět důkaz jeho obsesivní maníry. A to je prostě, jsou to ty kinder, ne? Ano. Jsou to kinder, jo, a zase se na to, ty máš nějak přeházený. Jo, ono se to seřadilo podle ABC. Milan sbírá ty hačky, jak se tomu říká, hačky? Zvajček, kinder vajíček. A má jich opravdu strašně moc. A je to... Největší sběratel v Čechách. Je největší sběratel v Čechách, jenom pro vaši informaci, jenom abyste se nemysleli, že to je úplně tak jako úplně stupidní, tak třeba jedna hračka stojí třeba 3000 euro. Jedna. Jsem přehnal, viď? Ale tak skoro. Mnoho jich stojí 300. Tak, mnoho jich stojí 300. A Milan to ještě neví, já jsem hovořil asi před týdnem s ředitelem Národního technického muzea s tím, že by Milan měl, já jsem to tehdy říkal, že neměl zájem tuto sbírku věnovat
Národně technickým muzeu a pan ředitel o to projevil velký zájem, to jsem zapomněl říct. Takže se s tím možná setkáte, až budete dopravit do Národně technického muzea, tak to bude jeho... Bude tam být třeba určitě o něco menší místnost než Šepadlen. A... No, takže, ale k tomu já nevím, prostě to jsou, on to potom sestavit do různých sestav a příběhů a já nevím, to je tak mrňavý, že já vůbec nevím, co se tam děje. A to je opět jedna z tváří vozu, myslím, že tohle je BMW. Jako, tam to není vidět, že jo, to je tak malá fotka, že tady je Jaguar, tady je BMW, která vlastně vytváří, jak vidíte, že vlastně tou tváří vytvářel Milan určitou metaforickou řeč, evidentně je to skelet, že jo, lepky. A tohle... Jak ty věci dost nesnášel tenkrát, mě to tenkrát dost vadilo, a dneska musím říct, že tom, že ty obrazy jsou vesměs ve sbírkách, tak je nesnáším taky. Nesnášet bylo horké, není úplně to správné slovo, ale divil jsem se, proč to dělá. Takže... Mě zajímal vždycky ten fenomén portrétu a i ten sociální rozměr toho, jak je to auto vnímaný. A samozřejmě ty tváře těch aut, v tou dobou neexistovaly filmy jako auta a blbý a ještě blbější a další věci, které pracovaly v hlavě. Pak to převáděl do různých materiálů, takže tam byl třeba testovali vidět, jaký laminát a tak dále. Jedna z dalších, to tam nechuš, jedna z dalších velmi silných, obsesivních situací Milana. Umělci bývají často obsesivní, ale Milan je ultra obsesivní. Takže je Milan je letec, jako na trenažeru, nebo jak to říká? Virtuální letec, ale zase špičkový evropský virtuální letec. To znamená, že lítá v různých skvadrách nad Evropou a vede lité boje, myslím, že je za ruský stále ještě? Za kde koho, ale je to dobu. Ale vždycky v krizových situacích. Ale já tuhle komunitu neznám, ale vím, že když jste vystavovali jednou v Moskvě, tak tam si nechal udělat jako sám jako letce od jednoho našeho kolegy krásné kresby a bylo to úplně úžasné. No a tady tohle byla výstava Boy Story, kterou udělal Milan spolu s Jakubem Dolejšem, myslím, že Honza v tom nevím, taky Honza Kadlec. A vlastně vytvořili hoši takovou jakoby představu toho, že si oni stále ještě v tom pozdním postbrutálním věku jsou ochotní hrát. A vlastně potom vyzvali k tomu pár umělců, kteří se toho zúčastnili. To nebyla diplomka? Ne. Taky ne, já už nevím, co byla diplomka. To jsou kopřivy na laminátu, na laminátovým takovým desce. Malba laminát. Nebo dokonce malba laminátem, to znamená, že Milan, jak vidíte, neustále experimentuje s různým přístupem k malbě jako takový. To nebyla výstava, která se jmenovala Sport Gallery, kdy vyzvali umělce, aby vytvořili do areálu Strahova nějaký, prostě, aby ten sport nějakým způsobem modifikovali. A výsledky byly různý, Milan samozřejmě, kromě té neuvěřitelné, musím znovu říct, jeden z velkých lučišníků byl, teda jako sportovních, no, já už nevím, co nebyl, protože zároveň je excelentní rybář. Takže, kromě toho, že je umělec, teď si to uvědomuji, že vlastně je neuvěřitelný, že jo? Takže Milan tam měl to, že vlastně střílel skutečně tím skrz takové dvě místnosti, těmi šípy, což je dost nebezpečný, do toho terče prostě až nastřílel to, co nastřílel. To jsou ty výsledky. Já tam to byla videoprojekce. No jasně, ale střílel jsi tam fyzicky. Vlastně nic neděje. Ano, vždycky tak to by zvuk to mělo. Tak, tady občas nějaký zase někdo něco. Tohle byla výstava Zelená, kde Milan zase jako kurátor tentokrát vyzval umělce, kteří ho zajímali, jestli by neměli doma případně nebo něco zhotovili přímo na místo, něco, co se zabývá zelenou barvou, zeleným objektem, zeleným materiálem. A toto je na Akademii výtvarných umění, potom z toho vznikla výstava. Ale ty výstavy se, proč to říkám, protože ty výstavy se staly vlastně dost
skoro až jako legendárními v tom, že vlastně, když to někdo uvědomí, tak si vzpomene na zelenou, na Boy Story nebo na hračky, které tady nevím, jestli jsou uvedený a tak dále. Tohle je samozřejmě zase, nebo samozřejmě tohle je jiná jeho instalace, to byla výstava 99CZ, což je výstava, kterou jsme dělali společně kurátorsky s Honzou Kadlecem. My jsme vyzvali jakoby pro nás významný umělce, aby po Praze od muzea počínaje přes veřejné prostory vytvořili něco, kolem byla továrna, bývala tiskárna, vytvořili nějaké artefakty, které se potom chodilo po celé Praze, třeba i v nádraží Vršovice, Vyšehrad. A takže to byly docela strašně, hodně pro mě zajímavá věc, nejenom pro mě, a Milan tehdy tam udělal, že na stoli vytvořil ty ubrusy a ty ubrusy měly na sobě mapu konkrétního města a ty stoly byly tak velký, jako se snažili být tak velký poměrově k tomu, jak je velký to město. A New York měl největší stůl, nebo Londýn, já nevím, a Praha možná, byla tam Praha? Praha je to nejmenší, že jo, samozřejmě. To je Brno. Jo, to je Brno. Řekl to škodolivě, že jo. No. A to je jako v tom vtipu, že jo. No, teď chtěl říkat vtipy, ale tak to nebudu říkat mezi Prahou a Brnem. A nevím, jak se vypráví mezi Hradcem a Prahou. No právě, to bude podobný, no, tak to můžeme aplikovat. Tohle je ze série generace, kdy vlastně více méně rozšiřoval to původní, jak se jmenoval ten, co tam má? Princip civilu. To civil byl ten takový ten podlouhlej. Ale tohle jsou jeho přátelé, víceméně, které on nějakým způsobem vlastně vytvářel a to už je přece jenom posunutý. A kdy už nešlo přímo o to, jak sociálně jsou rozvrstvený, to znamená typologicky, ale vlastně už jak ty konkrétního přátelé vlastně jsme schopni vnímat skrze jejich vnější znakovost a jejich vnější, to tady vidíte, jak to je stavěl. Vlastně jsou to figury vzniklé jenom deformací, protože jsem primitivně pracoval s tím 3D programem, když to jsou jenom z válců a koulí různě splásnutých paňác. A teď jsme na výstavě z druhé nového stylu, což byla do dneška nechám to, já vám to mohli propůjčit, prostě jízdárnu Pražského hradu, a kde už se sotva kdo dostane, nyní tam má výstavu třeba Stanislav Kolíbal, svoji životní, a je v 87 letech, je úplně hotový, složený tam, a přesto tyhle ty borci to dostali v roce 2000 a vytvořili to, že vyzvali své vrstevníky, aby shromáždili hračky, které ve svém dětství, které zbyly z jejich dětství, plus případně nějaký torza těch z té doby. Takže vytvořilo se asi, já nevím, kolik tam bylo těch boxů. 40 boxů, 40 umělců, kteří používali určitý typ svých laboratorně zajímavé. Bylo to vlastně taky, jak vidíte, sotvy, a to byla skleněná jakoby akvárko, takový nebo terárium. A uvnitř se pohyboval vlastně ten dětský svět těch lidí generace 90. let. A myslím si, že to byla docela silná věc a bohužel to je vůbec jako bolest, že nebyly peníze, aby byl třeba vzniknul katalog, ani z těch 99CZ nevzniknul. A potom ty výstavy vlastně úplně zmizejí, zaniknou, nikdo se nepamatuje, kromě přímých účastníků, anebo se také připomenou při nějaké příležitosti. Můžeme dál, promiň. Tohle byla výstava, kterou jsme nějak, teď už někdo to něco, ale si já přijímal. To byl tvůj kurátorský projekt, ale no. Tohle je moje práce. Ano, ano, tak a to bylo Dokouřeno, to vlastně se jmenovalo Dokouřeno, kdy smyslem toho bylo... Aby jim přestali kouřit. S tím to skutečně souviselo. Byla to výstava v Mánesu a tenhle můj projekt souvisí s tím, že tou dobou jsem učil středoškoláky právě teď čtvrt roku to výtvarné umění a ty všichni lidi kouřili. Celý třídy kouřili tak s tím, že třeba nekouřil jeden třídě. A všichni ty 15-letí lidi považovali to kouření za to znamení té své individuality a taky to svoje výsostné právo. Nesmírně je uráželo to, že nemohli kouřit z různých důvodů, třeba věkových a dále. Já jsem se stal velkým přítelem tím, že jsem to akceptoval.
A vlastně jsem ty mladí lidi velice manipulativně a s jejich obrovským aplauzem vedl do tady z toho projektu, kdy jsem je nechal foukat kouř na tu kameru, ty fotky dělal Michal Běchouček, a ta jejich identita, to jejich vystylování vlastně mizelo v rámci toho gesta, který byl naprosto uniformní, protože kouřili všichni. No, tady funkce jsem propletl tyhle ty... No, jsem udělal, že mě firma Opel poprosila, aby se volal Opry. Já se tam proč to plete sem, když už to někde někdo... To jsem dělal v roce 2001. Aha, tak vidíte, jak se umělci vykrádají. A jenom kvůli penězům. No, zase jich nebylo tolik, že jo, no, ne, to bylo formula, ani nějak úplně chudej. Takže... Rádi, kdybyste chtěli k tomu něco říct, nebo byli zvědaví na Jirku a můj komentář k jeho práci, já klidně. Já to tak moc držu, aby to na to nepřišlo. Ale ještě tam ty boudě, to byly vlastně kresby, které dělal Milan jako na základě nebo na střední škole, takže asi v té době jako vašeho věku většina lidí, co tady je pravděpodobně, a vlastně z toho vytvořil takový podivný bunkr toho... Ne, jako já jsem malíř, to je negativní, já jsem maloval třeba rok, jenom negativní. Další obsese. Takže, no a tohle jsou jeho vrcholní věci v určitý době roku 2002, kdy vytvářel obrovský obrazy, ale to má svoji, to není tak, že to je, že udělal fotku, nebo že se to pak jakoby nějakým způsobem jenom jako přenášel přes epidiaskop nebo přes nějaký takové jako zprostředkované věci. A je to fascinující a má to úžasnou atmosféru a já nesnáším fotografický jako přenosy obrazu, což se tady děje, ale těžko se to dá jakoby přenést na Milane. Jenom krátce řekni, jako, jak jsi to konstruoval, protože to je hodně zajímavé. Já jsem si nakoupil jako ty zelený speciálky míst, které znám, a ty na základě těch speciálek jsem maloval vesměs českou krajinu, takže jsem si četl tu mapu a maloval jsem podle toho ten obraz. Ta série začala v tom roce 2001, skončila v roce 2003, když se objevily takové ty internetové satelitní mapy, a já jsem zjistil, že vlastně pro mě ztratilo to tu magičnost. Tohle je jeden z prvních obrazů, kdy jsem pracoval ještě jako vůbec. Co to znamená, že četl mapu a maloval obrazy, to spolu není? Tak číst mapu, na které jsem se podíval, tak teďkonc maluju tenhle ten půl kilometr čtvereční. A vidím, že je tady cesta, nějaký pole, tak jsem používal ty barvy, které se v krajině vyskytují. A vlastně mě pak velice udivilo, jak jsem se přiblížil satelitním snímkům. Vymyslel jsem proto specifickou perspektivu. Myslel jsem si, že ten můj vynález nebyl, byl to teda jenom objev. Ten princip spočíval v tom, že se sice směrem k horizontu ty pražce na kolejišti hustily, ale ty koleje vlastní se nikdy nezběhly. Takže vzdálenost na horizontu je horizontální vzdálenost stejná jako kolem středu. Dokonce na některých obrazech jsem pak začal jít do toho druhého horizontu, který se nabízí, že se pak zase objeví. Proto vznikla výstava, která se jmenuje Dva horizonty, a to byla Galerie Display. Aby bylo zřejmé, o co šlo. Tohle jsou dál. Milan samozřejmě ve své aktivitě pokračoval s tím, že založil časopis Artur. Vidíte, vyšlo jich, nevím, rok to 10 kusů, vlastně se komentovalo současné dění na české vizuální scéně a byly tam různé jako povídky. Toto je vlastně společný, my jsme s Milanem a Honzou Karlecem založili před x lety, teda před kolika, jo, před hodně lety, skupinu, která se jmenuje Reality. A ta Reality skupina vlastně vytváří, to tam štěku kone, vytváří velmi nárazově, ne programově, určitý věci do veřejného prostoru většinou. To nebyla naše první věc, to je na Václavském náměstí, kdy jsme
postavili někde mimo toto Václavské náměstí určitý typ kubistického altánu. A ten altán potom, když byl postavený po strašní a na bázi, protože nejsme, kromě to tam taky nechtodlem, my nejsme tak úplně zruční, tak jsme zavolali hasiče a všechno jsme to zapálili. A ono to schořelo, nevím, ještě nějaký jiný záběr, není. Kdy to vlastně schořelo docela dost. A když to schořelo úplně hodně, tak jsme si řekli, že to rozeberem po kouskách a převezem to na Václavský náměstí, to zase sestavíme, což bylo úplně příšerně, nechápu, jak se nám to podařilo. No to vypadá jako kompaktně tady, ale tam jsou opravdu prohořelý čas, opravdu věci, ale je to uprostřed Václavského náměstí. Smyslem toho všeho bylo, když zkráceně řečeno, že vlastně oslava kubistické architektury, a vám to tady v Hradci nemusím říkat, že jo, tady jich pár taky je. Žádný beton. Žádný beton. Takže vlastně ta parafráze k tomu, jak vlastně, že jo, kubismus v architektuře vlastně byl jakože český výdobytek, ty se to vyznáš víc, je to tak. A takže jsme to trošku jakoby udělali takovou parafrázi toho, co vlastně znamená kubistický barák, který je schořel prostě Václavského náměstí v konfrontaci prostě s tím vědomím těch architektů. Bohužel se nám to nepodařilo nikdy archivovat a ten barák se zničil. Tohle nic, to Venkavik Studios slavný dneska. No tady vidíte deník letice. Ale pozor, to nejsou, nevím, tohle Milan, nejsou fotky z toho, nebo... Fotky ze simulátoru. Simulátoru, jo. Tady vidíte Milana, že jak je na tom. Jo, tady vlastně vytvářel první galerii vlastně simulaci toho, jak dokáže lítat. Tohle jsou obrazy, které vycházejí víceméně z toho letectví, protože to jsou takzvaný ty lozenge, což vlastně Milan vytvářel, neexistuje. Z první světové války ty letadla vlastně jsou černobílý, neexistuje žádný barevný snímek. Milan na základě těchto fotografií, Milan všechny obrav, vlastně rekonstruoval, jak asi vypadaly povrchy těch bojových letounů první světové války a dospěl do určitý, na základě nevím čeho přesně, do určitý barevní škály, kdy vytvořil vlastně ty povrchy a pak je představoval jakoby abstrahující prvek vlastně autonomní. Takže ty obrazy sice vycházejí z nějaké reality, která sice je fiktivní, protože nemuselo to tak být, ale vytvářejí svoji autonomní věc. Tady vidíte. Ty barvy jsou popsané verbálně, a to dost no. Se snahou je popsat, jako třeba hluboká, šedavá, tyrkysová. Jako v dokumentech, archivech. Ale když se rozhodnete namíchat hlubokou šedavou tyrkysovou, tak zjistíte, že jich je hodně. No a v té variaci s těma dalšíma barvami, některé barvy pak vypadají jinak. Dá se malovat dlouho. Pojďme ještě skočíme dál. No tady jsem mluvil o tom, jak náš přítel jeden známý vlastně je sám dobrý figuralista, tak tady Milana udělal co by letce z první světové války, tentokrát tam tehdy byl to. Tady jsme spolu, ten hnusnej German tam, to jsem já, a ten fešnej letec, to je samozřejmě Milan, že jo? No. Ale vidíte, že náš kamarád dokáže velmi realisticky malovat a sám teda nechce nic takového dělat, ale to je jiná věc. Tam je důležitý ten sociální aspekt, že já jsem platil člověka, který je uznávaný jako kurátor. Tak já jsem ho platil za to, aby mi vytvářel moji slávu v tomhle tom projektu tý skoro dětský knížky. Ano, není jenom kurátor, on je výborný malíř a kreslíř taky. A to jsou tady tohle bylo vystavené v Berlíně, kdy vlastně vytvářel Milan boj nad Berlínem. Myslím, že to byl boj... Tam jsem bránil Berlín. Tam bránil Berlín. Tam má spojenecký letadel. Takže tehdy by byl zafašovan, jo. A prohrál. Ale Rusku jsem pomáhal zase při pádu. Jo, to jasně. Protože já si myslím, a to souvisí s tou uměleckou prací docela, že tam má smysl prostě umělec vždycky, když tý společnosti nějakým způsobem pomáhá a ona tu jeho pomoc potřebuje.
když společnost umělce nepotřebuje, tak ji musí ten umělec zase jako trošku rozvracet. Prostě pořád se musí něco dít. My tady teď rozvracíme zavítlý systém přednášek. No, pojďme z toho... Víte, kdo byl? Joseph Beuys byl slavný, v podstatě takový jako otec konceptuálního umění. A teď vznikají různý další jakoby výstavy, třeba tenhle ten videokem, kdy zase vytvořený byly stany a v tom stanu každý měl dispozici televizi, videoprojektor a tam běžely různý jakoby věci, to Milan nastartoval, teď už to běželo nějakou dobu potom bez něho a nevím, kde to, jaký fáze z toho pohybuje teď. Už to neběží, protože to neběží. Ten... OK, tak pojďte. Tady vidíte, to bylo vlastně dělaný v Kamin Studios, kdy vlastně na křídlech těch bombardérů vlastně byla americký ústavy a vlastně možná, že to taky byla reakce na bombardování Bělehradu. Oni furt něco bombardují. Jo, no jasně. Ale Milan to má samozřejmě v stoletectví udělaný tak, že vlastně existuje takzvaný nehumanitární, strategický bombardování, nehumanitární, strategický. Ale strategický bombardování, vysvětlíš to, co to je? Tak samozřejmě kadeti znáte, že bombardování je buď to strategický, anebo taktický. Taktický bombardování spočívá v tom, že ničíte z výšky vojenskou sílu nepřítele. Strategický bombardování zasahuje jeho továrny a města tak, aby se těm prvolíniovým vojákům špatně bojovalo. Takže útok na Hirošimu byl klasický příklad strategického bombardování, zatímco bitevní útoky prostě jako na vojáky v zákopech jsou taktický. To strategické bombardování probíhalo i v Bagdádu a různě. Je to zvláštní, že ty vítězné strany mají ten výraz strategické bombardování a ty, co to provádí, jsou ty hrdinové, zatímco ten, co prohráli, bylo vždycky potřeba se za jejich váleční běsnění pomstit. A jsme u Guerilly. Jak vidíte, Milan pokračuje dál, by vlastně vytvořil vlastně oblečení, které používá vesměs Milan sám. To znamená maskáče, to nejsou samozřejmě obyčejní maskáče, které koupíte u Vietnamců nebo někde, jako to, ale jsou to vlastně poměrně další sbírka maskáčů, který si nechá posílat z různých koutů světa a mají přesně svoji jaksi hierarchii, kresby a zabarvení a není to tak jednoduchý, jak by si člověk mohl myslet a do toho oblékl opět své manželku nebo přítelkyni a studenty naše bývalí a podobně. Takže pokračuje v určitých, je tam ta linie jednoznačná od toho civilu až do této doby 2006. Nepovím vám, který je maskáč, jako nevyznám se v tom nějaký pouštní, já nevím jaký americký, ale všelijaký možný. Ty obrazy byly trošku přizpůsobeny rozměrově i prostě té bytosti, který to byl věnovaný. Důležitý je, že se jedná tak z 50% o portréty těch maskáčů, z 50% o portréty těch lidí. Pro mě je důležitý i to, že jsem začal pracovat s určitou nedokončeností malby. To jsou životní rozměr, životní velikost, jako ty věci. No, a toto je věc, kdy Milan dostal takový, jakoby, co to bylo, ne stipendium, ale takové jako pozvání do Moskvy s vědomím toho, že se pokusí udělat v Moskvě jednu performance, která mě i, ještě to pomiň, která mě i bavila, když mi o ní říkal, bylo to teda v roce 2006, kdy si přivez určitý typ tanku ruskýho, neznám to číslo, T-72, pravděpodobně T-72 bojovalo v Afghánistánu. Všude. A že tento model vezme a potáhne ho z jednoho konce Rudýho náměstí do druhé konec. Armádu těch tanků táhnout. Dokonce armádu chtěl táhnout, jo.
No, a to znamená od až ke kostelu, kde teď pustili jod, vlastně zneuctili, takzvaně zneuctili onem kostel, nebo chrám. A hlavně s tím má obrovskou potenci. Jo, a že ta tam bude, no, ale to se mu nepodařilo, bohužel, protože já úžasná představa vidět Milena, jak jde s těma tankama po tom rodinném náměstí, je fascinující dodnes pro mě, tak jsme to někdy udělá. Tak když se mu to nepodařilo z technických a jiných důvodů, tak vlastně vytvořil ten obraz toho tanku, na který kouká také ze zora. Tady, jak vidíte, cena tohoto obrazu je jako cenu toho kabátu nebo toho. No. Já jsem vzal svoji práci z roku 95 a poslal jsem ji do soutěže světový malby Sovereign Art Prize. A tenhle ten obraz starý, který kdysi stál 3,5 tisíce a nikdo nechtěl koupit, protože jiné věci byly levnější ode mě, jsem poslal do té Anglie, že je mnohokrát drahej a dostal jsem se v zásadě mezi finalisty jako té soutěže. Přesně. No, toto je opět práce skupiny Reality. My jsme nechali na pražské bienále přivíz Porsche, skutečný Porsche, a jeho kolo jsme podli tuškou. A je to vlastně parafráze na, jak vidíte, hrdinu konceptualismu, kdy vlastně se vytváří určitý pojem, a to je strašně dlouhou debatu, vlastně jsme trošku parafrázovali sami sebe, protože jsme součástí konceptuálního umění, ale chtěli jsme trošku zesměšnit nebo méně hrdinsky to zničit. A takže to byl výsledek. Do dnes se dostala Jirková dcera ke svatbě a ztratil se. Není to pravda? Máme zastav Jirku. Kvůli časově jsme se dostali vlastně do toho, že... Já myslím, že už jsme skoro skončili, protože to jsou moje poslední. No, my jsou poslední, ale jak vidíte, z Lozenge, to znamená z těch obrazů, těch křídel a plášťů, letadel, vlastně postupně vyprázdnila se ta struktura toho a vlastně Milan, jelikož nemá rád souměrnost, pravou hlost, tak hledal, jak ten obraz prostě trošku jinak jako změnit, takže vytvářel obrazy, kdy lámal nebo respektive pravoval ty blindrámy, které jsou pod tím, do určitých tvarů a vlastně v současnosti dospěl ještě k větší, jakoby, jak to říct, preciznosti, kdy vytvořil úplně úžasný jakoby, kompozice těch tvarů a to v tuhle chvíli běží právě výstava, která byla otevřena před 2 dny Galerie hlavní města Prahy, takže pokud někdo bude mít cestu do Prahy, tak nevím, kdy ta výstava trvá, ale asi měsíc bude, takže se na to běžte podívat na radnici na Staroměstském náměstí. Tak tohle, jak vidíte, jsou ty nádherné věci. To jsou věci související s kamufláží, ale už to není tak zásadní. No. Děkuju. To je, jak jsem já s kamarádem a jak... Jak on není vidět a to... Maskovaný. Máš tam Petr Minovič? Ne, určitě ne. Aha, dobře. Tak... To aby bylo tajemství. No, tak jděte do Prahy. Tak. Já nevím, jestli teď neuděláme přestávku k Filinku, jestli není na čurá. Jakékoliv přestávky, přestože by to bylo doporučení, udělají to, že ten sál tady budou jenom první řady sedět. Takže nikam je nepustíme. Já moc děkuji Jirkovi a vám všem. Nepočítal jsem s tím, že tak dlouho se budeme zabírat mojí prací a strašně se bojím toho, že Jirka, který to má najít to daleko víc než já, nám zabere čas do půlnoci. Ne, to je začátek, který samozřejmě je s Jirkou, co by jako vím, neandrtálcem, trošku se stydícím, ale nemoc stydícím na to, kdyby nám se neukázal. A tohle je úplně raná práce Jiřího Davida, skoro bych řekl, ještě z konce 70. let, začátku 70. let. Na začátku 70. let začaly úplně jiné věci, ale Jirka Davida se tomu umění tolik nerozuměl, na akademii ho nevzali, hlásil se tam 7 let a nebrali ho, pak ho vzali omylem. No přesně tak, to říkám, jako, že na základě tohle tě nemůžete mít střední výtvarnou školu,
Ne, je nesmírně zručný a elegantní chlapec z Rumburku. No, ale tohle z toho už tady teda cítím těžce jako ty noje Wilde a 80. roky. A samozřejmě už některý z průvodících znaků ty české postmoderní malby. Tohle, jestli teda je z té doby 80. let, tak se jedná o nějakou druzu poslepovaných věcí. Na tu dobu je to vlastně antisocha, protože v té době vznikaly oficiální skulptury úplně jiný vizuality. Jirka má tu výhodu, že zatímco já ho můžu plísnit, že to vidět mohl, tak já tou dobou jako jsem tahal ty kačery. Pro Jirka je samozřejmě jedním z zásadních autorů té české obrazové postmoderny, díky to půjšejí dál, Vladimíre. A ta postmoderna se dá vykládat jako specifická práce se znakem, který potom určuje to, jak je budovaný obrazový prostor. Oni už tak jako kubisti rozkládají ten obrazový prostor s úctou k obrazu, ale zajímá je samozřejmě ty postmodernisty ten znak. Jirka... Ne, Jirka je nesmírně cudný. Uvidíte ještě tak 70 obrazů, kde vám to bude demonstrovat. Já jsem si toho pindíka ukázal jenom jednou a to ještě nebyl ten pindík. Ne, ale skutečně tam byl spíš na toho obrazu, se dalo právě vystupovat ten moment toho postmoderního přístupu právě ve vztahu k tomu znaku, k fragmentu malířskému a pak ke zdánlivě úplně odtažitýmu sdělení, ale vlastně mezi těma dvouma znakama, ať jsou jakýkoliv, vždycky dojde k nějakému napětí a na tom vlastně byla postavená ta Jirkova tvorba. Některý z těch věcí trošku připomínají obrazy z Jaroslava Rony, některý připomínají jakože obrazy Jiřího Kovandy. Je potřeba říct, že mnohý z těch obrazů od Jiřího Davida jsou mladší, vznikly dříve, než obrazy těch citovaných. Některé věci prostě v té době na Akademii výkladných umění sice se ne nutně museli malovat dělníci u soustruhu, ale je potřeba říct, že tenhle ten druh projevu byl něco divošského. Ano, bylo to na vyhavost, ale nevyhotili ho, jo? Ale prostě bylo to na vyhazov. Oni ty umělecký studenti permanentně skoro všichni jsou pořád na vyhazov a nakonec je nevyhodili. Ale je zajímavý, že v rámci svého doktorského projektu jsem analyzoval rukopis a práci Arnošta Badrlíka, u kterého Jiří David, ale i mnozí jiní umělci studovali. A bylo zajímavé, že jsem tam nacházel zvláštní a zajímavé paralely. Nebudeme to rozvádět, ale doporučuju vám si to dohledat. Opět pořád práce se znakem, která pomalu přechází v této bílé sérii, napletu se, že to je bílá série, do práce se znakem, který se často začal dotýkat právě české státnosti. A tím vlastně ta práce, kromě toho, že mohla nasírat některé pedagogy té doby, tak se začala stávat politickou. I Karel Gott je samozřejmě politický. Symboly intimity a kýče se opět jako symboly dostávají do těch obrazů. Tohle to je klasická jakoby, práce z těch, nebo jedna charakteristická z toho období národního, Česká republika, Větvičky. Z dnešního pohledu je vlastně strašně jednoduchý takovýhle přístup k obrazu mít,
ale tenkrát byl Jiří David a další umělci, kteří takhle frivolně přistupovali k malbě, vnímání jako obrazoborci a umělečtí přídělové s ambicemi. Dneska ty obrazy stojí spoustu peněz, ale Jirka je nemá, takže ty peníze taky nemá a taky je chudej. Bohemia, jasná věc. U Jiřího Davida my se spolu špičkujeme, jako kdo je lepší malíř a kdo je virtuóznější, ale je potřeba říct, že je, on vlastně nikdy neopustil ten, jakkoliv pracuje se znakem, tak neopustil ani ten moment ty zobrazivý malby a vlastně v tom napětí těch věcí, které jsou zobrazivý a citují takový klasičtější malířský přístup a pak těch fragmentů, znakovitých fragmentů něčeho jiného, který nemusí být nutně ani malovaný, tak to je práce charakteristická pro Jiřího Davida, stejně tak jako ten moment ty rozcápnutý barvy. Já ty obrazy samozřejmě jménem neznám, nejsem si jistý, že Jirka je všechny jako umí pomenovat. Kdo se je z roku asi 89, kdy se pan Prázova některý kresby Franci Kafky a se pak jako nějakým způsobem fragmentalizoval a zakrýval, takže tohle byla jedna z těch serií, která se tedy tedy ta tři obrazy byly vystavený někdy na jenom doplnění na benátském bienále, na apertu benátského bienále, ale na benátský bienále jsem se nikdy nedostal z české strany, byl jsem tam sice účastníkem třikrát, ale vždycky mě vybral někdo ze zahraničí, tehdy to mě vybral z Anglie jeden kurátor, pak jeden z Itálie, pak jeden z Rakouska, takže to jsou ty obrazy. Jsou obrovský, teda mimochodem, ta obrovský, má 3 metry třeba na dílku, abyste měli představu. A tady je zrovna fotka z benátského bienále, jeden z těch obrazů. A tohle tam bude taky ty menší. To jsou vyšívané vlastně v plátně vyšívané figury těch děvčátek, kde tam je do toho plátna vlastně zasáhnuto jiným způsobem, nebo i tady vlastně byla taková ta mrkací, který, když se otáčí, tak mrkala nahlářina, je to vlastně zrození Krista a můžeš pokračovat. No tak já myslím, že tady v případě obrazu je potřeba akorát pořád sledovat ten princip toho tradičního zobrazení a potom překvapivý materializace, která tenkrát spočívala právě třeba v tom vyšší té kresby, anebo v použití věcí nepatřičných, tady je ten kůň běžící před tím obrazem. Tohle byla instalace, to bylo právě, ano, to bylo na Staroměstské radnici, to bylo ovoce a dokonce maso, snad prostě jako věci, které tam Jirka potetoval nebo pokreslil a ono to hnilo, až to pak muselo být zavřeno teda. A samozřejmě jakoby to stárnutí deformovalo a vstupovalo jako do toho díla. Protože samozřejmě ve chvíli, kdy pracujete s tím náznakem a už jak se znáte, taky víte, že něco, co rozpovídáváte, určitě nebude dopovídaný, protože to dopovídání by bylo vlastně jako nudný, tak i číháte na ten princip, kdy legitimně čas nebo cokoliv jiného vytvoří to B k tomu vašemu A. No, ale taky tam byl detail třeba z galerie Mixem podle těch teček. Jiří David se stal v těch 90. letech jedním z jmenových autorů galerie MXM, která byla progresivní komerční galerií, jednou z prvních, které vznikly po roce 89 a reprezentovala samozřejmě tu nejprogresivnější generaci, která byla tenkrát po ruce, to znamená generaci, do které patří skupina tvrdohlaví. Ta galerie byla specifická tím, že měla tohle obehnání toho nízkého
podloubního prostoru. Nebylo úplně jednoduché tam ty výstavy dělat, uprostřed toho bylo sociální zařízení, takže umělec nebo divák procházel takovým 2 metry širokým koridorem zleva doprava. To Jiří David pracuje se symbolama, který víc nebo méně známe, používá je tak, jak bychom, když bychom čekali, tak bychom je použili jináč. Někdy ty věci se k těm věcem vrací a když zafungovaly, tak je třeba cituje i prostřednictvím jiného média. Já nevím, jestli to a tenhle z těchhle by byly naživo, prostě na jednom obraze nalepený. Jelenicová kůže taky asi jako patří mezi jeden z materiálů, co Jiřího zaujali. To jsou prostě to. Ono se o, protože Jiří David je poměrně horečně tvořící člověk těch děl a výstav specifickou podobou vzniklo hodně a mnozí o něm hovoří jako o eklektikovi. Ten postmoderní přístup, kdy citujete nejrůznější principy i cizí umělecký díla, samozřejmě budí ten dojem, že ten autor vlastně sám moc nemá co říct a tak se u těch postmoderních autorů často nabízí ta výtka, že nejsou dostatečně autentický a že takzvaně sjíždějí nějaký světový trendy. Je to strašně snadná námitka, protože vždycky někdo mohl vidět něco, co jiný neviděl, ale když se na ty věci koukáte takhle kontinuálně a vidíte, zvlášť v tom výběru je, tak si uvědomujete, že se tam pořád vrací ten princip práce se znakem, s tím hnítím. Tadyhle období taky práce s polybretanovou pěnou, kterou si Jiří tak nějak objevil a začal jí vše možně plnit. Je potřeba říct, že s mnoha principama ten Jiří do těch výstavních a řekněme takových malých výstavních prostorů přišel jako první. Je potřeba taky říct, že v 90. letech, no, v těch 80. se nedalo vystavovat skoro vůbec a v 90. letech začala být takovou alternativou relativně komorní autorská výstava a tenhle žánr té komorní autorské výstavy se potom v těch nultých letech rozšířily prostřednictvím toho, že spousta umělců a teoretiků si sami zřídili drobný výstavní prostory a v duchu atmosféry těch prostorů potom ty lidi často začali zpracovávat témata, které formálně se přiblížily tomu jazyku, který třeba Jiří David, ale i jiní umělci jako Jiří Kovanda nebo Vladimír Skrepl nebo František Skála, prostě lidi z té generace lidí narozených v druhé půlce 50. let a na začátku 60. používali. Tenhle to je práce Marilyn, fotografie Marilyn Monroe, její posmrtná fotografie ve spojení s instalací toaletních míst. Je to sice trojrozměrná instalace, ale zase vidíte zdánlivě odlišný s významem spojený znaky z těch toaletních míst. Se ozýval zpěv Marilyn Monroe, Happy Birthday, Mr. President. A snad i spláchnutí, jo, ale tím, že to šlo z těch těch, tak to mělo ten zvuk, jako když klečíme na mísou. A zase já nevím, nakolik je to namixovaný, asi docela je, protože některé z těch věcí podle mě patří do jiného času. Jiří David, a zatím to nebylo tak moc vidět, ale tady se nám to dostává, zpracoval, ho fotí a fotil vždycky a těm vlastním fotografiím
které mají charakter často spíš toho osobního záznamu, respektive záznamu vlastní rodiny, se pak vrací a někdy vystavuje ty fotografie a někdy potom vystavuje obrazy, které vycházejí z těch fotografií. To je dcera Jirky Davida. Tady je zase trošku jiný princip, kdy Jirka napřed nafotil sérii, která se jmenovala Mojí rukojmí. Byly to fotografie mladých jinochů, který Jirka takhle naaranžoval v těch pózách. No a pak ještě ty fotografie procedil touhle s tou malířskou sérií. Chtěl jsem říct, že to je Jirky Davida žena a jsem rád, že jsem to stihnul říct. Tohle je Daniel David, opět Daniel David. Taky Jirka si řešil erekci svého syna. To je úžasná záležitost. Vidíte, že ta intimita je pro Jirku důležitá, že s ní pracuje relativně intimně, když je otázka, na kolik je intimní práce, kterou autor posléze ukazuje. Jirka David taky vytvořil sérii krajin, opět fragmentálně prezentovaných, realistických a hyperrealisticky působících horských záběrů. Pak se k tomu ještě jednou vrátil. Komiksová kresba je žánr, asi myslím, že v tomto případě zaměnitelný s prací mnoha lidí. Samozřejmě Jiřího Daniela Davida fotil ve své tvorbě hlavně Jiří David. To je, když jsme si dělali Picany, tak jsme občas sebou Davida, Daniela Davida vzali a taky jsme ho fotili. A to myslím, že se fotili jenom spolu kluci. Daniel postupně vyrostl, že jo, prostřednictvím ty Jirkový práce a fakt už se fotit nechce. Taky teď má vlastní dítě a tady je práce Jiřího, která byla mediálně poměrně vděčná a to bylo to srdce na Pražském hradě. Já mám k tomu takovou anekdotickou vzpomínku, když Jirka se chystal tuhle věc realizovat, to bylo v rámci výstavy Politikum, pro kterou Pražský hrad zvolil, tak Jiří říkal, že má bezvadný jako projekty tři pro katedrálu svatého Víta, že jeden projekt je, že by tam přidělal srdce, druhý projekt, že taky bezvadný, že by tam přidělal vykřičník, třetí projekt, to si nemůžu vzpomenout. Možná, že pak zapomněli na ten vykřičník, takže bylo to srdce, asi to srdce bylo podle mě nejakceptovatelnější pro tehdejšího prezidenta. Každopádně tu práci všichni známe a spousta věcí už jenom tím, že se zrealizuje, začne mít úplně jinou důležitost, takovou kulturně historickou. A tam si právě myslím, že ta intenzita ty Jirkovy práce a naléhavost, jakou ji chce realizovat, má za výsledek to, že ty věci vznikají. Tohle je asi pětimetrová slepecká hůl, kterou Jiří nechal zapíchnout na Václavském náměstí. Fungovala dobře, nikdo si tý slepecký hole nevšímal, až na jednoho a ten ji pak ukradl. Nevím, jestli tohle je skutečná realizace. Já ji tam nezahlídnu. Ten druh toho přístupu jako k tomu fragmentu se samozřejmě jako nabízí v souvislosti s kresbou. Tohle je projekt, kdy Jiří vzal právě v případě takové jako jedné marginálnější výstavy knihy, který měl v knihovně, aniž by studoval, co na nich je, tak je přepanoval a ty hřbety nechal, ale koukal se jenom na ty přemalované části a maloval tam kresby tak, jak ho napadly. Teprve posléze sledoval v souvislosti s jakou knihou udělal jakou generální ilustraci. Zase práce s tou slepeckou 4metrovou holí. Opět měžné připomenutí sexuálních námětů. Tadyhle je
série malovaná na roletách, která nějakým způsobem reflektovala jakou identitu, kde zase přicházel nějakým způsobem z kůží na trh, ale tady skočila jiná věc a to byla série dálničních billboardů So Far, So Close, výstava dělaná Martinem Dostálem, pro kterou Jiří udělal tady tu šklebící se letku. Lepka taky mnohokrát zpracovaná Jirkou, opět ve smyslu symbolu, který Jirka ví, že všichni k němu mají nějaký vztah a tak to staví do nějakých nových souvislostí. A přeskočila tam předtím ta trnová koruna nad svítící, nad Rudolfínem, kdy zase, když řekneme svítící trnová koruna, to světlo symbolizuje, nebo nám určitě bude